Já jsem se rozhodl pro téma téhleté přednášky ve chvíli, kdy mě skolila letošní chřipka. A říkal jsem si, že to je takový jako zvláštní situace pro imunologa, protože člověk to prožívá tak dvojnásob. Jednak má jako horečku a potí se a je mu špatně, ale na druhou stranu se jako říká, co se mu vlastně v tom děje a jak je ten imunitní systém jako fascinující a jak je strašně zajímavý. Já jsem si říkal, že by bylo možná vhodné skončící chřipkou epidemii vás možná seznámit s tím, jak vlastně se tělo brání virům, jaké zbraně používá a taky to, jakým způsobem viry se snaží manipulovat tím imunitním systémem tak, aby získali nějakou výhodu. Tu dnešní přednášku začneme v roce 1890, respektive v 1890 až 1900, v době, kdy Mark Twain vydal své povídky Huckleberryho Fina, kdy se objevila postava Sherlocka Holmesa, kdy se Alfons Mucha rozvíjel ve svých malbách a Antonín Dvořák v Londýně skládal svou sedmou symfonii. V té době samozřejmě existoval velký zájem o vědu a o rozvoj. Pasteurova teorie původu nemocí měla zhruba 20 let a všichni přemýšleli nad tím, jak se vlastně chránit před chorobami, protože Pasteur řekl, že existují nějaké částice, kterými je možné se nakazit. A v té době v jeho vlastní skupině byl člověk, který se jmenoval Charles Chamberlain, a tento člověk přišel na to, že porcelán propouští vodu a dokáže tu vodu svým způsobem natolik přečistit, že se v ní nenachází žádné další infekční částice a oni vlastně si mysleli, že tím pádem je to něco, co by bylo možné využít k přečištění vody. A tím pádem se začal tenhle ten Chamberlainův filtr hojně používat, začal se vyrábět, začalo se používat porcelánu k tomu, aby se přečistila voda. To samozřejmě nezůstalo dlouho ležet, tenhle ten fakt, a chytl se ho Dmitrij Ivanovský a taky Markus Bierning v Holandsku, kteří oba dva se snažili pracovat na mozaikovém viru tabáku. A oba dva se snažili pochopit to, jakým způsobem je ta nemoc přenášena. A oni vzali ten infikovaný list tabáku, vytvořili z něho roztok a prolili ho tím filtrem a zjistili, že ačkoliv ten roztok je čirý, tak pořád ještě způsobuje onemocnění toho tabáku. Což znamenalo, že vlastně je nějaký původce ještě nemoci, který není bakteriálního původu. Nám se to v současnosti zdá, že to je vlastně jako samozřejmé a že víme, že jsou viry, ale v té době si mysleli, že zkrátka je nějaká tekutina, která pravděpodobně dokáže způsobovat onemocnění. Tyhle ty myšlenky rozvíjel potom na malinkém ostrůvku v Baltském moři Friedrich Leffler. Byl to člověk, který pracoval na skotu a jako první identifikoval virální onemocnění zvířat, bylo to foot and mouth disease. On vlastně skončil na malinkém ostrůvku v Baltském moři, protože ho ostatní zemědělci a agrárníci z celého Mecklenburska a předního Pomořanska vyhnali na ten ostrov a řekli, že tam si může dělat tu svoji práci s krávami a že nechtějí, aby docházelo k infekci jejich vlastních chovů. Takže tady jsme někdy po roce 1910, kdy Friedrich Leffler identifikuje původce foot and mouth disease, ale do té doby stále ještě nikdy nikdo neviděl. Nikdo nevěděl, co to je virus, jak to vypadá, jakou to má velikost a jak to vlastně funguje. A nikdo to nevěděl až do roku 1938, kdy Ernst Ruska sestrojil elektronový mikroskop, shodou okolností na tom samém ostrůvku, kde Friedrich Leffler založil svůj slavný institut. A jako první byl schopen pohlédnout do té struktury a byl schopen jako první identifikovat, jak vypadají viry. Co jsou to viry, jak nesmírně malé jsou viry ve srovnání s bakteriemi. A to byl tedy jakýsi začátek potom rozvoje a výzkumu virů, tak jak je známe teď. A co jsou tedy viry? Viry jsou vlastně jen nosiče ribonukleových kyselin, buď DNA nebo RNA,
které jsou zabalené do bílkovinného pláště. Vir sám o sobě nemůže žít, vir sám o sobě se nemůže množit, nemá k tomu žádné prostředky a právě proto využívá ten transkripční systém svého hostitele k tomu, aby se mohl rozmnožit. Kolik je virů? Tahle ta otázka byla velkou a dlouhou dobu nezodpovězená. Jen pravděpodobně zhruba před 5 lety se v rámci snahy osekvenovat celý genom planety, tak se vydala jedna loď napříč všemi oceány a snažili se sbírat vzorky a sekvenovat, co všechno najdou v tom moři a byli schopni identifikovat v průběhu téhleté své expedice na 200 000 druhů virů v oceánech. A to je samozřejmě nesmírně vysoké číslo, je to číslo, které nikdo vlastně neočekával a vedlo k obavě, že vlastně oceány můžou být jako zdrojem. A samozřejmě, že v některých státech to vyvolalo jako paniku a všichni si říkali, že vlastně teď nebudou chodit plavat. A tohle to vlastně trvalo jen do chvíle, než jiní vědci v roce 2010 udělali sekvenaci lidského střeva a zjistili, že v každém gramu toho střevního obsahu je 1 miliarda virových částic. Ty virové částice zpravidla nezpůsobují žádné onemocnění nám, ale většinou napadají ty bakterie, které jsou v našich střevech. Ovšem, to velice zajímavé je to, že ačkoliv nenapadají přímo nás, můžou významně ovlivňovat náš imunitní systém a můžou významně ovlivňovat to, jestli jsme zdraví nebo nemocní, jakým způsobem vlastně funguje náš metabolismus. Důležitou informací, kterou taky se podařilo zjistit v posledních letech, je to, že každý dospělý je nositelem zhruba 10 latentních virálních infekcí, které nejde vlastně, kterých se nikdy nezbaví v průběhu svého života. Většinu z nich získá už v dětství, okamžitě po narození a vlastně s ním se trvávají v průběhu jeho života. To taky vedlo k určité reformulaci myšlenky o co vlastně jsou viry a jakým způsobem funguje ten vztah mezi virem a mezi tím organismem, ve kterým ten virus přežívá. Jak se tedy tělo brání virům? Vrátíme se úplně k té původní myšlence, k té otázce, která zastřešuje tu dnešní přednášku. Ta obranyschopnost vůči virům je věc, která je poměrně dobře konzervovaná v průběhu evoluce. Virům nejsme schopni se bránit jen my, ale virům se brání poměrně úspěšně i kytky a poměrně úspěšně se jim brání i bakterie. Bakterie mají systém, který se jmenuje CRISPR. Je to systém, který je založený na knihovně DNA, která si pamatuje všechny předešlé bakteriofágy, které tu bakterii infikovaly a tedy v budoucnu, kdyby ten bakteriofág opět infikoval tu bakterii, tak ta bakterie je schopná jeho DNA rozstříhat na kousky a vlastně mu znemožnit replikaci. Rostliny si vyvinuly 2 mechanismy obrany a oba dva ty mechanismy obrany se snaží o utlumení buněčného dělení, snaží se o utlumení produkce proteinů a snaží se snížit množství vyprodukovaných toxinů a jakýmsi způsobem potlačit tu interakci s patogenem. Tyhle mechanismy jsou velice dobře zakonzervované právě proto, že vlastně jsou cílí přímo na tu jedinou schopnost viru, a to je to, že potřebuje ten systém, transkripční systém toho hostitele k tomu, aby byl schopen přežít. Tím logickým řešením je samozřejmě utlumit tuhletu transkripční činnost. A co se týče imunitní odpovědi u zvířat, u savců, tak tu můžeme rozdělit
co se týče odpovědí vůči virům, tak ji můžeme rozdělit na vrozenou, která probíhá v řádech vteřin až hodin po určité infekci, a potom na získanou. Získaná imunita vůči virům je imunita, která nám pomáhá vytvářet určitou paměť vůči nemocem, kterým jsme byli vystaveni v minulosti, a která nám vlastně otevřela cestu k očkování, která nám umožnila zbavit se značné části virálních onemocnění v současnosti. Okamžitě po tom prvním kontaktu vlastně dochází k tomu, že jakmile se virus usadí na epiteliální vrstvě buněk, tak se v nich začne množit, začne využívat tu vnitřní strukturu té buňky, začne využívat všechny ty proteiny, které jsou tam přítomny, a začne vlastně replikovat sám sebe. To je jediný smysl života viru, je vlastně jakoby neustále exponenciálně zvyšovat počet těch virálních částic. Takže jakmile dojde k té adhezi, tak dojde potom k proliferaci toho viru uvnitř těch buněk a k jejich uvolnění. Jak si dokážete představit, tohle samozřejmě by vedlo k destrukci všech tkáňových soustav v našem těle a imunitní systém bojuje proti tomu. Jakým způsobem? Když ten virus vlastně vnikne do té buňky, tak se rozpadne ta jeho obálka a uvolní se buď DNA nebo RNA, která se buď přímo vestaví do naší DNA, anebo vlastně jen dojde k její replikaci. Vytvoří se určité proteiny, které potom zase na konci vytvoří ty virální částičky, které jsou uvolněny do prostředí. A tohle je vlastně základní princip virového cyklu uvnitř té buňky. Co proti tomu ta buňka může dělat? A ta buňka může se snažit rozeznat, co se vlastně děje. A ten imunitní systém je natolik fascinující a natolik dobře vybavený, že má receptory, které dokážou rozeznat, že ta DNA nebo ta RNA, tedy nukleové kyseliny, které jsou nosiči té informace, takže nepatří tomu lidskému tělu, ale že přichází od viru, nebo že přichází z bakterie. K tomuhle tomu slouží takzvané toll-like receptory, ve zkratce TLR, a taky RIG receptory, což jsou receptory, které jsou uvnitř našich buněk, zejména bílých krvinek a také v epiteliálních buňkách, a ty vlastně se snaží získat nějakou informaci o přítomnosti, o jakékoliv přítomnosti čehokoliv, co není tělu vlastní. Tedy ve chvíli, kdy tam přijde najednou dvoušroubovice ribonukleové kyseliny, která se běžně v lidském těle neobjevuje, tak v té chvíli tyhle ty receptory jsou aktivovány a vedou k aktivaci celé kaskády prozánětlivých kroků. Jaké kroky to jsou? Tím úplně prvním krokem, který nastane ve chvíli, kdy virus jakýmsi způsobem infikuje buňku, tak je produkce interferonů. Interferony jsou látky, které buňky produkují do svého prostředí. Tohle to jsou interferony prvního typu. A ty interferony prvního typu mají účinek na buňky, které jsou vedle a vlastně zastavují transkripční aktivitu. To znamená, že pokud virus a jeho jediným smyslem je vlastně znásobit svoji genetickou informaci a uvolnit se z buňky, tak uvolňováním interferonů do prostředí to tělo se snaží dávat ostatním buňkám v té tkáni najevo, že tam je virální infekce a že by měli zastavit jakoukoliv replikaci čehokoliv a jakoukoliv syntézu jakýchkoliv proteinů, tak aby nedocházelo k replikaci těch virů. Ty interferony taky aktivují makrofágy a aktivují natural killer cells, neboli NK buňky. Obě tyhle ty populace bílých krvinek mají přesně definované funkce, ke kterým se dostaneme. A tím, že ten virus vlastně infikuje tu tkáň a narušuje ten epitel slizniční, tak dochází k dráždění té sliznice a je to vlastně jako důvod našeho kýchání. To je přesně ten okamžik, kdy dojde k replikaci virů v té nosní dutině.
jak vidíte tady, a vlastně vede to k znásobení těch buněk, které produkují sliz v našem nose, kterým se snažíme zbavit, kterým se tělo snaží zbavit a vyplavit ty virální částice, a proto vlastně jakoby nás to vede ke kýchání. Kýchání samo o sobě je úžasný mechanismus, který viry samozřejmě se naučili využívat ke svému prospěchu, protože jedním kýchnutím jste schopni dosáhnout až na 60 metrů a ta rychlost vzduchu a těch kapének, které vlastně vystřelí z vašeho nosu, je až 160 km v hodině. Tak si představte, jakým způsobem se potom ty viry jsou schopny snadno rozšiřovat v prostředí. Další otázka samozřejmě byla, když přitahují ty interferony, ty látky, které se uvolní do prostředí, když přitahují makrofágy, co to vyvolává v tom těle? A ono to vyvolává jednu krásnou věc, vyvolává to zánět. A jakmile se ta epiteliální vrstva prochází zánětem, začínají tam proudit makrofágy a neutrofily, buňky, které jsou zodpovědné za eliminaci všech patogenů, tak tyhle ty buňky začnou produkovat cytokýny. To jsou mediátory, které malé proteiny, peptidy, které se uvolňují do prostředí, uvolňují se do našeho krevního séra a vlastně dosahují určité hladiny v našem těle. A jakmile tahle ta hladina dosáhne určité hodnoty, tak buňky v našem hypotalamu, jsou to mikroglia, jsou to makrofágy, tak jsou schopny v podstatě detekovat úroveň těch všech mediátorů, které jsou v daný okamžik v našem těle, a začnou exprimovat gen, který se jmenuje cyklooxygenáza. Ale to, co je úplně nejzajímavější na tom genu, je to, že on vám způsobí horečku. To je přesně ten gen, který je zodpovědný za to, že potom ležíme v posteli, máme davy na třicítky a máme, řekněme, třeba halucinace. Ta otázka samozřejmě jde rozvinout dál. Když záleží na produkci těchto cytokínů a když záleží na té prozánětlivé odpovědi, je ta prozánětlivá odpověď stejná pro všechny? A tady se samozřejmě dostáváme k mému nejoblíbenějšímu tématu, kterým je rýmečka. Protože tohle je téma, které je velice často podceňované a já jsem si říkal, že by bylo stálo za to vnést trošku informací do něho. Ono se totiž ukazovalo, že takhle jako na viry trpí muži v podstatě na celém světě. A všichni vždycky si strašně stěžují, že jsou jako nemocní a nemůžou se v podstatě hýbat. A ženy jim to zpravidla nevěří, protože si říkají, že jenom prostě potřebují péči. Pravda je ale jiná, rýmička existuje, je to skutečný fenomén. Ukázalo se ve chvíli, kdy Sandra Klein z John Hopkins University ve Spojených státech se rozhodla, že učiní tomuhle tomu přítrž a že udělá ty experimenty, aby ukázala svému partnerovi, že si to vlastně všechno jenom vymýšlí. A v té chvíli se ukázalo, že opravdu ženy mají obecně nižší citlivost k virálním onemocněním a vykazují silnější imunitní odpověď a snáze eliminují ty viry, zatímco muži poměrně značně trpí. Tyhle ty věci jsou přenosné a jsou řízené hormonálně. Takže ve chvíli, kdy se vyizolují bílé krvinky muže a ženy a vystaví se mužské bílé krvinky ženským hormonům, tak v té chvíli je ta imunitní odpověď stejná, ale jakmile vstoupí do hry testosteron, tak ty mužské buňky okamžitě reagují na ten virální inzult mnohem hůř než ty ženské. A co se týče potom v těch dalších kroků, tak tam nastává buněčná odpověď. A buněčná odpověď je něco, co je přímo namířeno proti těm infikovaným buňkám. V té buněčné odpovědi hrají roli dva typy buněk. A jsou to buňky NK, tedy buňky Nature Killers, a jsou to buňky cytotoxické. Než ale se k ním dostaneme, tak já jen úplně v krátkosti bych vám chtěl ukázat nebo zrekapitulovat
jakým způsobem vlastně vznikají proteiny. Proteiny vznikají tak, že se DNA přepíše do RNA v procesu zvaným transkripce a tato RNA se potom přepíše v procesu translace do proteinu. Tohle je poměrně zásadní vědět, protože v té buněčné mašinérii to probíhá tak, že jakmile vznikne protein, tak ten protein vlastně v průběhu té produkce se také část z něho naštěpí a nalouduje se na takový malý receptor, který má každá buňka v našem těle, jmenuje se MHC1, ale nehraje to vlastně úplně roli, a vystaví se malá část tohohle toho proteinu na povrchu buňky. Tohle to zajišťuje, že každá buňka v našem těle neustále o sobě dává něco najevo svému okolí a neustále informuje buňky kolem sebe o tom, v jakém je stavu. A tohle samozřejmě by znamenalo odhalení veškerých virálních proteinů, protože jakmile by vir exprimoval svůj protein, tak jak vidíme tady, a jeho virální peptidy by byly vystavené na povrchu buňky, tak by v té chvíli vlastně ta buňka dávala okamžitě najevo, že je infikovaná, a vedlo by to k okamžité likvidaci té buňky. A tohle toho samozřejmě jako ne, že by viry vědomě tohle obcházeli, ale samozřejmě, že si vyvinuli mechanismus, kterým jsou schopni tomu předejít, a zabraňují prezentaci svých vlastních virálních proteinů na povrchu buněk. A naprosto ideálním příkladem téhleté schopnosti je virus herpes, který dokáže zastavit kompletně celou prezentaci svých virálních proteinů na povrchu buněk a je vlastně pro imunitní systém neviditelný, respektive ta buňka se tváří, jakoby žádný virus v sobě neměla. V případě, že jsou buňky nakažené, a nemusí na svém povrchu vystavovat své proteiny. V té chvíli přicházejí do hry takzvané NK buňky, neboli Natural Killer Cells. Jsou to buňky, které mají povolení zabíjet. Jsou to buňky, které mají neuvěřitelnou schopnost, že jakmile exprimuje, jakmile má na svém povrchu buňka nějaké receptory, nebo naopak, když chybí na jejím povrchu receptory, které inhibují tuhleto reakci, tak v té chvíli je ta buňka zabita. Jak vidíte tady na téhleté grafice, tak vlastně tahle buňka má dva receptory, jeden z nich je aktivační, jeden z nich je inhibiční, a jakmile ta NK buňka dojde do kontaktu a proběhne kontakt obou dvou těch receptorů, tak v té chvíli se nic neděje a ta buňka se posune dál. Jakmile ale tady chybí ten receptorový partner pro tu NK buňku, tak dojde k její aktivaci a dojde k tomu, že se přesunou malé granulky, které jsou plné dvou chemikálií, jedna se jmenuje granzym, jedna se jmenuje perforin. A tyhle ty dvě granulky se z té buňky, jak můžete vidět tady, jsou různě rozprostřeny po celém povrchu buňky, tak jakmile dojde k tomu kontaktu, tak vlastně všechny ty granulky se přesunou do toho kontaktu s tou buňkou, která je nakažena virem, a vedou k jejímu zničení. Vytvoří do membrány té buňky malý por, kterýmž to obsah té buňky zkrátka vyteče a buňka ztratí svou integritu a vlastně spáchá potom sama sebevraždu. Co si taky tělo pamatuje? Tady se vrátíme zpět k těm proteinům, k těm peptidům, které byly prezentovány na MHC1 molekulách. To jsou vlastně hlavní markery, které využívají cytotoxické T lymfocyty, takzvané zabíječské T buňky, které rozeznávají tenhle ten antigen. A jakmile rozeznají, že tam je antigen, tedy peptid, který neznají, který není tělu vlastní, tak mají okamžitou schopnost tu buňku zabít. To je samozřejmě nesmírně silný znak, má jednu jedinou komplikaci. Kdyby byla ta buňka jenom jedna, tak nesvede nic v našem těle, protože těch infikovaných buněk virem bude větší
větší množství. Ta výhoda, kterou mají cytotoxické T lymfocyty, je ta, že jakmile se aktivují, tak cestují do lymfatických tkání, kde dochází k jejich proliferaci. A ta proliferace, to je důvod, proč máme občas naběhlé uzliny. To je přesně ten důvod, protože tam dochází k proliferaci těch aktivovaných lymfocytů a oni během několika dní se znásobí v počtu. A všechny ty buňky, které se znásobí v počtu, tak mají tu informaci o tom, mají receptor pro určitý typ viru, pro určitý protein toho viru. Takže jakmile ho teď v současnosti by potkali v tom těle, kdekoliv, tak by okamžitě vedli a zahájili eliminaci těchto buněk, které jsou infikované tímhletím virem. Takže ty cytotoxické buňky po své aktivaci potom cestují zpátky na místo infekce a tam eliminují všechny buňky, které jsou infikované. A ten další skvělý znak je, že tyto buňky se potom ukládají v našich lymfatických orgánech a zůstávají tam třeba desetiletí, takže kdykoliv my jsme znovu vystaveni stejnému viru, tak tyhle ty buňky se opět zaktivují a ta naše odpověď vůči tomu viru je mnohem rychlejší, než jak dlouho trvala vlastně v té první infekci. Samozřejmě další část našeho imunitního systému, která je naprosto nezbytná pro boj s viry, jsou protilátky. Protilátky jsou takové molekuly proteinové, mají tvar Y a na každé ze svých částí mají dvě takové vazebné části, které mají schopnost vázat proteiny. A to je vlastně věc, kterou zase využívají ty protilátky k tomu, že se váží specificky jenom na proteiny, které pocházejí od virů a jsou schopny potom ty viry eliminovat. Ty protilátky jsou produkovány B lymfocyty a také zůstává buněčná paměť, která přetrvává několik desítek let. Ty protilátky, jakou mají funkci, jsou schopny zabránit vazbou na ten virus, jsou schopny zabránit průchodu toho viru do té epiteliální buňky. V případě, že ta buňka už je tím virem nakažená a vystavuje na svém povrchu některé antigeny, některé peptidy, které nejsou tělu vlastní, ale jsou virální, tak v té chvíli umí ta protilátka tuhle tu buňku označit a přijde NK buňka, která potom zase tu nakaženou buňku eliminuje. A také ve chvíli, kdyby došlo k uvolnění virálních částí do našeho séra a na sliznice, tak dokáže vlastně ta protilátka zabránit jejich šíření v systému, protože zkrátka je všechny pojme. Viry nejsou vždy špatné a imunitní systém není vždy úplně prospěšný. Tenhle ten vztah není zcela černobílý a jsou případy, ve kterých to virální onemocnění jako takové může mít třeba protektivní vliv. Ukázalo se, že určitá infekce některými herpes viry, ač v latentním stádiu, to znamená, že se neprojevuje žádnou nemocí navenek, tak dokáže ochránit proti listerióze a dokáže dokonce ochránit proti nákaze morem. No, je to způsobeno tím, že ten herpes virus neustále stimuluje určitým způsobem imunitní systém a vytváří v něm určité nastavení, určité prostředí, které znemožňuje právě okamžitou infekci těmito dvěma patogeny. Samozřejmě, jak říkám, imunitní systém může být také nesmírně nebezpečný. Typickým příkladem je virus Eboli, který vyvolává takzvanou cytokinovou bouři. Vlastně ta destrukce, která přichází s ebolou, nepochází přímo od toho viru, ale jejím zdrojem je ten imunitní systém sám, který začne produkovat nesmírné množství všech zánětlivých markerů, které potom vedou k úplné naprosté dezintegraci všech tkání a vyvolávají to krvácení, které je pro ebolu typické. Já jsem se rozhodl, že ještě přidám jeden slide,
protože v současnosti slyšíme spoustu informací o koronavirech a o tom, jak nám hrozí, tak jsem si říkal, že se pokusím najít něco, co nějakou informaci, která by byla v současnosti dostupná. Ale vzhledem k tomu, že vlastně chybí laboratorní modely pro studium těch koronavirů, co se týče imunitní odpovědi, tak jsou jen nějaké indicie z předešlých let. A tak ty základní informace, které jsem našel, byl fakt, že koronavirus indukuje interferonovou odpověď, tedy indukuje odpověď těch buněk a je na ně citlivý, takže interferon ho může zničit, ale přesto přeze všechno ten virus dokáže tohle překonat a dokáže být stále patogenní. Koronaviry taky vyvolávají velice silnou cytotoxickou odpověď, to znamená, že vyvolávají buňky, které jsou schopny zabíjet nakažené buňky. Ten problém samozřejmě je, že ta proporce, to množství těch cytotoxických buněk je tak velké, že může vést k narušování té tkáně jako takové a může mít negativní dopady na celkový průběh té infekce. Takže tady jakoby je to podobné v případě SARSu, to bylo podobné jako v případě eboli. Vlastně ta silná imunitní odpověď ubližuje tomu hostiteli samotnému. Koronaviry indukují velice silnou protilátkovou odpověď, což je poměrně optimistická zpráva, protože to znamená, že možná bude možné vytvořit vakcíny. Ty vakcíny, pokud se nepletu, tak už se testují. Ty protilátky na zvířecích modelech byly zatím schopny zabránit vzniku té infekce. A stejně jako rýmečku, i koronavirus muži snáší hůř než ženy. Tak já vám děkuju za pozornost a pokud máte nějaké otázky, tak se pokusím zodpovědět.